Aneta Šic, třebická výtvarnice, představila svá díla o 2. májovém dni ve výstavní síni před zámčí. Decentní výstava nese název Niterno, oprávněně, neb právě při jejím zhlédnutí pozorný návštěvník sám sobě otevírá jakési vnitřní souznění, které ho nutí vystavené objekty naplno vnímat a zamýšlet se nad nimi. Platí to zejména pro plastiky, které podle kurátorky výstavy Zdeňky Tumové vznikají technikou veřejnosti možná ne úplně známou. Aneta Šic totiž hmotu nepřidává, ale naopak ubírá. Při hlubším zamyšlení tak lze dobře pochopit právě avizované Niterno, tedy vztah k dílu, k vnějšímu vyjádření vlastních pocitů či sebe sama. Nicméně, navštivte výstavu sami a vstřebávejte sílu autorčiny myšlenky. Učinit tak můžete do 23. června tohoto roku. Výzvou je samotný fakt, že vernisáže se zúčastnilo nebývalé zájemců a spokojenost ve tváři Anety Šic tak byla zcela oprávněná. Konec konců byla obklopena přáteli a krásnou rodinou i svým milovaným uměním.